Kralupské volejbalistky ve věku 15 až 16 let působí i letos v ligové soutěži. V domácím prostředí odehrály poslední dva zápasy základní části ligy se soupeřkami ze Slavie Hradec Králové. Ty pod vysokou sítí nastoupily ve světlejších dresech. Kralupanky hrály v červených úborech. Střetnutí s královéhradeckými hráčkami v tělocvičně základní školy generála Kvapalka se pro ně nevyvíjelo dobře. První set domácí děvčata prohrála, když se jim nedařilo likvidovat s meče, následovaly i nepřesné přihrávky a to se odrazilo ve skóre 15:25 bodům. Nepomohlo ani výrazné fandění diváků, ani rytmické víření bubnu. V týmu dneska tady je 13 děvčat, bohužel nenašel se nikdo, kdo by tu hru naší zvednul. Ani ve druhém setu nebyli domácí na rozdíl od hráček z Hradce Králové, které do ligové soutěže vstoupili jako nováček, úspěšné. Začátek se Kralupankám díky úvodním smečům podařil, ale souboj dospěl do vyrovnaného stavu 9:9 a pak už převzali otěž zápasu znovu soupeřky. Je třeba dodat, že byla následně zaznamenána výborná podání svěřenek kralupských trenérů Davida Němce a Jana Kysely, ale stav na konci druhého setu nebyl lichotivý, 19:25. Třetí set byl oboustranně lepší, volejbal líbivější s ohledem na delší výměny na kurtu. Ze hry ale vytěžili jen dívky z Hradce Králové, které dotáhly set opět do stavu 15:25 bodům. Tím docílili výhru na sety 0-3. Jsem překvapená z toho, jak holky hrály výborně, protože jsme nedělali moc chyb. Zatlačili jsme soupeře především podáním a je to pro nás velmi důležité vítězství, protože bojujeme o postup do horní skupiny v první lize kadetek. Soupeř byl, dá se říct, hodně na koni a zaslouženě vyhrál. Myslím si, že podali bojovný výkon, když byl takový ospalejší, soupeř přijel připravený. No doufám, že v tom druhém zápase odehrajou lepší zápas. Tak já si myslím, že holky nastoupily trošku nervózně, ale že bojovali. Moc se jim nedařilo, ale druhý zápas určitě vyhrajou. Věřím jim. Škoda prohraného úvodního zápasu Kralupanek. Toho dne se totiž jednalo o postup do elitní skupiny nadstavové části ligy kadetek. Kralupy byly v tabulce třetí, Hradec Králové čtvrtý. O postupu našich tedy mohl rozhodnout jen úspěšný odvetný zápas. Ten kralupská děvčata zvládla, vyhrála sety v poměru 3-2 a tiebreak skončil výhrou domácích 15:6. Zdejší kadetky postoupily do elitní skupiny soutěže a udržely si ligu pro sezónu 2019 až 2020.